Dámy a pánové, my vás vítáme u ochutnávky Energy Drinku. Dneska mám Battery Energy Drink, ještě jsem ho teda neměl, koupil jsem ho tady ve večerce za 21 korun. Zlatý otvírání, což jsem neviděl ještě. My vás ještě vítáme, jinak jestli nás chcete znát, tak na YouTube se jmenuji Mirror Sir William, jinak se mi říká Mrožík a je tu se mnou Dubák LP, což je velice zkušený let's play. No to jasně no. A tak my už se vrhneme na ochutnávku. Načnu. To se nepovedlo, no nevadí. Tak barva taková žlutá, no klasická energy drinková barva žlutá. Takže já se ochutnám, chceš ochutnat první? Tak dobře, tak David ochutnám, pak řekneme spolu názor. Mrožík ochutná první. No, mně se zdá, že je to klasický energy drink, akorát je s menším procentem cukru, ale jinak je to velice dobrá koupě. Taky se mi zdá, že není to nic extra, má to takovou klasickou energy drinkovou chuť, trošku takový míň cukru, taky míň sladký, ale tak mě ty moc sladký energy drinky moc nechutnají, takže já nevím, do sbírky, pokud sbíráte plechovky, tak je to pěkná plechovka. Takže my dva jsme spokojení s energy drinkem. A že se s vámi loučíme a uvidíme se u další ochutnávky, nebo dneska večer u dalšího let's playe na Mafii 1. Budeme točit sáru, protože náš poslední díl se vůbec nepovedl. Pokud jste ho viděli, tak je tam opravdu špatná kvalita zvuku. Ne, že by byla špatná, takže, ale jdem tam slyšet potichu. Takže se s vámi loučíme. Zdarec. Zdarec.